Náš tým tradičně cílí na základní molekulární dráhy, které jsou skryty ve vývoji solidních maligních onemocnění, čili na karcinogenezu. Hlavním bodem zájmu jsou nádory tlustého střeva a konečníku, protože ty jsou vedle nádorů prsu jedny z nejčastějších ve světě i v České republice. Dále se pak zabýváme nádory slinivky břišní, eventuálně nádory vaječníku a okrajově nádory prsu a plic. My děláme většinu studií na pacientech. V poslední době se věnujeme možnostem diagnostiky onemocnění neinvazivními postupy. Unikátní by bylo, že se nám podařilo mapovat dráhy oprav DNA poškození a že jsme se pokoušeli tohleto zainkorporovat do celého komplexu prognózy onemocnění. V poslední době Veronika Vymetálková díky konceptu Liquid Biopsy odhalila nekodující RNA, které mohou velmi hezky predikovat prognózu onemocnění. Co se týče genů, je 22 000 genů, z nichž maximálně 2% jsou kodující. Co dělají ty druhé geny, vůbec nevíme. Já se obávám realisticky, že budeme mít ještě hodně dlouho co dělat, abychom honili tyhle ty faktory, které nám budou poškozovat víceméně osud toho člověka, ale pokud se nám podaří aspoň několika jedincům zlepšit kvalitu jejich života, tak budeme tady na oddělení nesmírně šťastní.